Tak ahoj lidi a vítejte u dalšího dílu z Battlefield 5, další části nodlistu. To bude elektrárna tohle, tady jsou turbíny. Teď musím najít tu ženskou. Vlastně a pak zabít Němce. Nebo je zabiju teďka. No jasně, zdravotník to vydrží zásahy do obličeje. Jo, oni sem pošlou nálet. Jasně, posraj na nálet na bar. Pěkně. Něco mu dostal. Tak a ještě ten vzal. Jo, tak tenhle ten vystřeluje ty světlice s tím náletem. Další nálet. Ještě tam jeden. Tak a je klid, vezmu si tady tuhle zbraň pěkně. Je tu něco? Ne, nic. Ale tady je Němčour. To by se zamířeně jsem ho ani netrefil, kurně. A mocný Bren ho trefí hned, jakmile doměřím. No tady už nic není, tak bych se mohl vrátit zpátky do té budovy. Jo, já jsem si vzal tady tuhletu zbraň. Ty jo, tady mě na něco řekněte. Jak sakra tu zbraň držím? Proč to zbraň drží tak divně tou rukou levou? Ona vyměňuje druhou když otočí ruku, tak to vyměňuje obráceně. A když drží ten zásobník, tak to drží strašně divné poloze. Kdyby to bylo ve skutečnosti, tak by z toho strašně bolela ruka to takhle držet, blbě. Jakou rukou se teda drží ten zásobník? Kdyby ho měla držet obrazně? No jasně, ten Němčor tam vůbec nebyl. Pěkně ho zapíchla. Aha, tak to je mamka. To by šlo. Fulgte etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem, Solveig. Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig, men må finne ut hva det er. Aspoň, že tady v tom intro, když mají ty zbraně, tak si s nima můžu aspoň zastřílet. Ale tohle držení té zbraně je trošku na hlavu. Já teď musím jít pomalu, přesně za ní. Ne, Weber vågar ikke. Jeg er for verdifull for ham. Tohle je hovadina. Já mám teďka v inventáři.
Ty půjdu do Barentra. Ale ne, já ho tady nemůžu přeměnit, já jsem to zkoušel, já mačkám pan Spaust. Poškol vy. Nemůžu přeměnit prostě. Jemu finaloky, vidí ty. Farmek. Hele, další. Ten Bran drží dobře. Jo, výborně. Šinbe! To kommer flere, vi må dra. Ty co? Jednoduše, co se s nima budu párat, prostě po ní hodím baza faut. Ty stane, ty kommer! Oni prostě po mně nešli a oni odešli. Co to je za hovadina, ty jo? Mě nevšimli, jak tady stojím. Asi ne. Ale to držení toho zásobníku té zbraně je trošku zvláštní. Ich fand to! Teď na nic nevidím. Osobně bych tu ruku měl obráceně, aby se mě to lépe drželo, ten zásob. Vi må sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner jo fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tomt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenpå. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Nič elektrické stanice, jsou tam přesně dvě. Takže musím prostě projít a jít je zničit, asi je vyhodit dolů. Jako třeba u jiné hry bych čekal, že prostě vezmu třeba vybušniny, umístím na to vybušniny a odejdu. Tady nevím, co budu dělat s tím. Tady to obíhám do kolečka a zase jsem na tom samém místě. Tady se nedostanu, musím toho běhnout z druhé strany. Teď si vezmu tady ty opé lyžičky. Jubi, ležu po betonu. Velice zábavné. Tak, tím mám Brana. Vejdu je takhle zase. Je překvapivý. Pěkně ze zádu. Tak to byl jeden, ale ještě by tu měl být druhý. Jo, tam je ještě jeden, zdravotník. No jasně, dostane to do břicha a není mrtvej. Ty vole, on to dostal přímo do hlavy a zase není mrtvej. Teď už je mrtvej, ne? Jo, teď už je. Tak to jsou dva. Teď ještě toho třetího. Jo, tam je ještě plamenometák, no, výborně. Dobře, zajímavé, tyjo, po něm střílet. A nebo, počkej, teď já mám vlastně pancerbau. Výborně.
No, nemusím se s tím srát. Jednoduché. Panzer Faust. Pohatě stačí. Ty už by to nikdo neměl být. No. Aha. Takhle jak to zničím? Já výbušně nedám. Prostě tam dojdu a vyhodím to do loftu a budu toho stát? Asi jo, teď přece jde, vymýšlí dobře. Určitě by to nezabilo, kdyby to toho stálo. A teď si můžu tady s těma, nevím čím hrát pěkně. Jo, proletí to plotem, je to úplně lehoučké. A žup, já jsem to proletěl plotem. Realita, máme tu OP holku, co zabije Němce tím, že mu podrží MP40 a druhou rukou ho bodne. Kam jsme vzali ti Němci, tady nejsou ani chvíla. Sabotáž! No, se to možná neříká samozřejmě. Je to, dokončil jsem to. A zase si trošku pohraju s tady těma tyčema, nebo co to je vlastně. Tak, už by to neměl být žádný Němčour, takže si jednoduše můžu tady mapovat. Ježišmarja, tam se si to odstu. Jak to, že jsou tu Němci, když jsem je před chvíli vystřílel. To kde se tu teďka objevili ti Němčouři, když jsem to tam před chvíli procházel a vystřílel jsem je. Tady už nikdo není. Jo, vezmu si lyže. Lyže jsou OP. No ale další Němci. Oh. Aha, já jsem do něho najel s lyžem a musím jít dneska, no. Zajímavé. Počkat, ale to byl plamenomečí. Ale plamenomečí další. Fuj. Dáni ode mě, podporo. A my jde rozstřílem tím brenem. Jsem do něho vystřelil celý zásobník brena. Konečně, tyjo. Akorát, že mě došly nápady Brennovi, no. Je, hodím trošku. Je tu nějaká dobrá zbraň, kterou bych mohl vyměnit? Fak co, oni po mně hodili... Výbušně? KP 31. Co to je za zbraň? Zase jsem hodili granát. To je zdravotní. Jo, on ho vylečil prostě.
já po něm střílím a on vyléčí toho svého prostě kolegu úplně normálně. A zase to držení té zbraně je výborné, tyhle. Teď místo OP nožíku nemá radši granáty, to by byly výborné. Vlastně vydržel dva zásahy. Konečně mrtvej, ta bota. No vlastně já mu střelím helmu a on pořád žije. Si se teď užil u sebe MP40, nemám, Indru zase bude, ale to je jedno. Jo, pojď, vem si. Wagen. A jedem do kůžky. Co nepojedu na lyží, když mám auto. Ne, nikdo to nemá. Proč bych měl jet na lyží, když můžu jet autem? Oooo, ty... A já jsem prohlal skoro z sloupe. Zajímavé. To nestojí ten náš lidiar, co tu stál. Já jedem dál. Ona by mě po správnu měla na těch lyžích vyhodit a my bychom měli kolem toho nákladňáku, bychom ho měli vidět. Op, co to je, sakra? Co to je? Ona se to buglo do toho nákladňáku. Říká komando, ty nemá ani jejich uniformy, komando. Není komando. Ty dotomy. Meine Tochter. Její dcera? Kolik jí bylo, když učekala? Lass sie wieder. Ich bin eindruck. Was du? No nevím, přežít takový pád ještě z mostu dolů. No už zase nic nemá, žádné zbraně, nic. Velice příjemné teda. Bez zbraní, bez ničeho. Tak jo, tak se uvidíme u další mise. Tohle byla vlastně první, teď bude druhá a pak bude třetí. Tak se mějte a uvidíme se zase někdy příště. Tak ahojte.